není to daleko. Když si vezme, že tam někde je ta vesnice, teďka vám to, my vám to brzo ukážeme s Mackem, nebo já tam půjdu s ní, abyste to viděli. Tak. Já nevím. Jako my jsme se tady tak zamotali, že jako já Já vůbec nevím. mám dobrou orientaci. No, je stojí za blíž kapsu. No. Takže ok, z toho udělám nějaký dřevo. 2,30 bude stačit, tak. A. Pam, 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 pam. Ježíš, nemáš hlínu u sebe, jeden blok. Mám u sebe 16 kousků. No, tak to bude stačit. Potřebuješ jednu. Jo, a mně se to nechce tahat z inventáře, víš co? Jsi línej. Aha. Tak. Tohle by mohlo vystačit jako vystačený, vyznačený a vystrčený. Osvít to torčema. Jedna, dvě, tři. Já jsem tady udělal moc dřeva. Nevadí. Jo, to by šlo. To si děláš prču. Ty máš to dřevo ode mě, to, světlej dub. Tomáš. No dík. Jeden blok mi nevyšel, tady vykopám. Tak to sedí. Stolek jsem plejsni na chvíli. Jsem ho ztratila. Kecáš. Málo píšeš domů. Někde ho polož, no super. Tak, schody, schody do nebe. Tady, tady. Odkopej ty tři bloky, co tam jsou. Já chci koukat na tebe, jak makáš. Neflákám se, makám, kurde. Potřebuju na oběd. No. Tak, jak to tady? Takhle, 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 takhle. Tak, tady projdu v pohodě. Tyčinky. Nazdar, mety si. Mety. Aloha, taky vítám. Zdravím tě. Přeju ti krásný pátek. My všichni. Blázni mají svátek dneska. Je, a že jsi mě neposlala dort, ty. Když máš svátek, ha? Počkej, počkej, počkej. Nepřeháněj. Já jsem vám vážení zapomněl sdělit, že Macek má svátek tady v Minecraftu a vůbec se ani nepodělí, jo. Ostuda. Já padám. Tak nepadám. Tak padám. Dobře, aby se si nerozbil náhodou puchometr. Oni viděli mýho pindoura, to je špatně. Tak jo. Delfín je tady asi nejdý, jo. Schválně, dejte si, jak kdo sleduje. Jo no, má svátek, poněvadž je pátek. Přesně tak. Takže, kam se zase vypařila? Nečuč do toho a pojď se mnou. Nepůjdu. Dělej, jdeme se podívat do ty vesnice, jak jsme slíbili. No, abys věděla, kde to je. Píš. A vidíš, Mety, taky docela dobrý. Jo, ale fakt, ty břízy mi začíná být blbě. Takže, máme tady horu, co jste mohli vidět, že jsem tady, to jsem tady byl s Mackem, tamhle nahoře jsme byli. A tam je to částečně osvícený, jsme dělali takový menší průzkum. A za tou horou... Hele, maso. Nej se. Já prdím na maso. Dobrá. A za tou horou je ta vesnica. Možná. Je tam. Jo jo, je to Bedrock verze, Windows 10 verze. Momentus. Jo, kde tak, uhlí? No, tak je to ještě kousek dál. A tamhle, až na ty hoře jsme byli vlastně, jo. Tady někde by měla ale být ta vidím vesnice. točky. No, tak jsme blízko. Jdeme po... Je, tady budu skákat do bazénu, teda aspoň myslím. Jsem tady nahoře, trubko. OK, já taky budu nahoře, hej. A hned budu dole. Bum. Jo, ty jsi tamhle.
Pojď, plavem. Ale no tak. To bude jinudy. Kvůli Mackovi se tam netrefím. Kde si ty? Doběž tam tudy, běž podél řeky. Já vidím torčky, já jdu podle torček, ty. Tak se stáčej doprava, ale, ty. Mě hůrku. Tohle je moc pěkný, myslíte? Takový hory. Jo, co jsem chtěl říct, snad přidaj konečně úpravu těch jeskyní, že tam budete mít takové ty jezera a všecko, to by mohlo být hezký. Teda. Vidím vodopád. No, tak za tím vodopádem by to mělo být. Upsa. A co k mě předběh, to není možný. Kdo co? Jsi mě předběhla, ty. No, nemáš tam čumět do blba. Já? Blba. Já nečumět na blba. Já tady hopsat, skákat, všecko. Tak. Ale čumět na blba nemusíš. Hele, slepic. Už vidím ve slunce. No, já ji vidím taky. A budu tam dřív. Tak, to je ta vesnice, o které jsem vyprávěl. Macek se zmiňoval taky trošku. Ve vesnici není ani noha. Vesnice duchu. A není poškozená nic. Zazvoníš? Zazvoníš? Ne. Počkej, já nechci. Stačí, prosím tě. Těšíš se na 1.18, to jsem rád. Tak, jo, postele tu jsou, vybavení zůstalo prostě na svém místě, asi koronavirus to tady schvátil, nevím. Tak. Hele, když skočíš dolů, tam je ještě poklad teďka od nějaký doby. Ne, a kdo, jak se dostanu potom nahoru? Normálně. Tady není nic. Tak pojď nahoru a pak to tam vrať. Já nemám kostku. Dobrý. Když hrají jenom servery, kde je 1.18 generace aspoň částečně. Tak. Budeme se teda ještě podívat místo těžby chvíli tamhle do zadějic, tam jsme nebyli. Že bychom našli další vesnice? Já čuchám, že tady něco bude, no. Jo, tam jdeme, jo. No jdeme, já nevím, jestli tady, mně chybí kompas, mně chybí mapa, a škoda, že sem nepřidají mapu, že byste tady měli prostě mapu si mohli dát. Hele, já jsem se zmiňoval o dýních, že jo. Tak. No máš je tady. Takže hnedka jdu na ně. To je jedna, jeden golem, druhý, třetí. Tam mi bohatě stačí. Tup, čtvrtý. Tak. Jdeme se podívat, tady je prales. Sakra, kdo si nepokosil svoje křoví. Teď je to neslušné dneska. Já jdu za tebou. Jo, tady ale to bude. Ale nejvíc je to, že nemám torčky, takže netorčuju. Jo, neboj se. Dáš lomeno kill a budem doma. No, řekl bych, že tu jaksi nic není. Ale, dobře. Jo. To nebudu říkat. Co? Jo, tady je díra jak do rýčky. Jako jo, mapa mety je, ale musíš použít na mobilu launcher, ale takhle, když si chceš dát addon, jakoby, běž do ty bažiny. Tak to prostě není nic takového. Já jsem hledal, abych si to tam přidal. A tady jsou nějaký rozvaliny. Dobře. Láva tu bublala. Tak. Už se začíná stmívat. Já bych chtěl říct, že se to tam... Budeme zpívat.
To jsem hledal, samozřejmě vždycky ti to najde tady další kus rozvaliny. Takže bychom našli něco tady, hej. Tam má něco, A vidím, ale to je no to jsou jenom... obloha. Tak jasně, nad hlavou máš oblohu, ne? Tady jsem se zasek. Já vím, že by tady mohl být nějaký chrám. Ale tamhle jsou další husté hory. Tak. A vypadá i tam, že jsou vodopády. Tak máš nový úkol, jo? Tamhle ten smrk, co je přesně na tom ostrůvku. Tam. Tak ho pokácej. No co pokácej? Je strašně malý. Hop. Je na něho prděvám. Neplavou. Zajímá, to vypadá jako zimní biom. Jo. Ježíš, tady je pohoří, hej. Tu do jeskyně. A jestli víte, co to je za rozvaliny, tak bych byl rád, když mi to napíšete, děkuju. Já se s tím setkávám teďka poprvé. To bylo i v tom v 16. No jo, ale tak jako, jasný. Tak. Takže nic. Co nic, já jsem ti nerozuměl, zakoktalo to. Jdu k ty hoře tam, vidíš, ne? A já jsem koukal, tady něco pod vodou jsem viděla, tak jsem tam koukala, ale nic tam není. Jo, žádný poklad, to je v čoudu. Nechtějí ti nic dát, viď? Ne. Čupáci. Ježíš Maria, teď se mi zvětšila hlava, je, bylo mi z toho blbě. A je to bažina. Já jsem se tady sekla. Jo, tak se portní na mě, nemůžeš, to je povolený. A docela zajímavá. Dám na nějaký vodopád vzadu. A vypadá to, že tam je i vesnice. No, snad ne. Jako vážně. Fakt. No jo, pojď, dojdi ke mně. Vypadá to. Tak, postav se tady vedle mě. Pojď. Počkej. Tak, a dívej se no. Směrem, jak se dívám já. Vidíš ten vodopád mezi tou horou? Tadyhle někde. No, je to 228 a 751, když se dívám. A když se podíváš doprava vedle ty hory, tak tam vypadá, že je vesnice. Se tam jdeme kouknout, ne? A ty koukáš úplně někam jinam. Takhle, jak se dívám. Se postav klidně přede mě na moje místo. Vidíš to? Tam něco svítí, tak by to mohlo být. No jiný. Jenže co? No jo, a to, že má dřevo, tak dneska skáče jak blázen. Je se dřív líbilo, že jste se, když jste dali torči ve vodě, to bylo v Javě, nevím, jestli to bylo tady v Bedrock verzi. Jo, zimní částečně biom. Tak jste se mohli nadechnout. Jo, je tam vesnice. Tady. Já ještě mám, kolik mám torčí vůbec, ještě něco, 16. Tak utíkej. To je pěkný vodopád. Hele, našel jsem bránu. A jo, no, už vidím. No je karamba. No, chtělo by to tady motorovku, abych to vykácal rychlejc. Hodně by mě to pomohlo nastavení. A to už bych chtěl moc, už tady mám drill. Tak. Jo, vesnice. Dostaneš. Je tam? Jo, máme vesnici. Další. A je tak. Prázdná. Obsidiány 2. Plačící kamen. Nevykopu krumpáčem tímhle tím, že jo.
Chtěl bych Ne, mi... musíš mi dát to jiné. No, tak to zničím. Je tu i zapalovač. A my budeme moci jít do pekla. No. Je paráda. A tamhle další hora, jenže z toho vytéká láva, to je taky pěkný. Tak. Oni mi sem darovali normálně dva obsidiány a dobrou bránu. Hej. Tak, tu čest nechám tobě, abys to zapálila. No, zapal to. Nemám zapalovač. Je v bedně. Nechá. Jo, tady jsou dva dokonce, no. Au. Oh no. Tak, škrtní zápalko. Počkej, ještě nám chybí jeden. No, to teda. My to nevykopem. My nemáme diamanty. Nechceš se zabít a skočit ke mně, já tam mám diamanty a pak se na mě portnout. Za psa. Obsidian tady máme. Počkej, já bych měla mít. Dia krumpáč najdeš ve skladu, v tom velkém hoře. I Počkej. diamanty. No. Taky by se mi tady hodilo, kdyby tady mohly být set pointy, takže třeba tamhle bych měl domov. Jo, mohl bych si dát M-ko, Mně to mapu. nefunguje. Jak to, že ti nejde lomeno kill? No, protože jsem to dala blbě. S dvěma L. Tak No, se... já tam dal. Dala jsi tam... Dala jsi tam byl, jo? Jo, no, to je blbý. Je. No, já jsem zase. Jo, u sebe doma. No, musíš doběhnout do hory, tam jsou diamanty. A nebo i vlastně ty máš dia, si dostala, ne? Teď nevím, kde jsou, ale já tady bych měla mít jeden ten debilitus. Tam botelu najdu. Já se tady mezi tím vykopu asi to uhlí, ať máme torče. Ne, asi určitě. Vážení, co si vzpomínám, tak můj bývalý soused, když hrál Minecraft, Javu, a hrál to, jak to hrajete všichni většinou, prostě zombíci, tohle to neumřel snad ani jednou a měl nějakých 800 level. No. Mám pocit, že mě tady někdo vzal diamanty. Jo, mám je, dobrý. No, tak udělej krumpáč. Takže Teď se koupám. ať to můžeme zapnout. Tak, jeden diamantový jsem udělal. Jo, tak supportuj. Počkej, počkej, já si jen uložím diamant. Tamhle krásný taky prostředí. Nechci do bedny. Sám si vlez do bedny. Tak jo, hele, Už jsem tady. dobrý, dej si pozor na ty magma, nebo jak se to jmenuje, na tohle. Ať se o to nespálíš a vykopej ho. Já jsem potřebuji, aby mě to na to načetlo. Jo. No to chvíli zabere to, víš. Pak ho usadíš do prostředka, jo? Nahoru. A pak, potom už to půjde zapálit. Já se podívám. Jo, mám ho, dobrý. A když s diamantákem, tak jo. Ty to radši obejdeš. Já to radši obejdu. Tak. Tak. Škrtni zápalkou, ať všichni letí do nebes.
No, škrtnu. Počkej. Se k tomu dostanu. Škrtám. Jo. Ty na mě, hnedka tam půjdu. Já nikam nejdu. A když se podíváš doleva, ne, doprava u tebe, trošku, tak, no. Tak vidíš ty krásné hory tam. Jo, jo. Tam by mohla být sopka. Ježiš, já jsem si zase snad povytáhl sluchátka, jo. Ježiš. Ne, dobrý. Ne, to delfín, nic. Plavo, Valgel, co to je? Co to tam napsal? Kulovič, Macek, jak dlouho se díváš, víš? Na live u mě. Tak pojď. To jsou příkazy, kterým můžeš zjistit a diváci můžou zjistit, jak dlouho tě sledujou. No. Tohle fakt neopravěj. Já jsem u sebe doma. Počkej, a když tam vlezu? Tak ono ti to... Já jsem u sebe doma. Hej. Tak jo, jak chci do ty brány. No jo, jsme tady u tebe. No. Dobrý, tak to bych musel aktivovat asi druhou, hej. OK. Tak moje pekelná brána. Já jdu domů. Kde? Jdu domů. Nějaký dřevo máme, tak to vyskládáme. Já jsem si včera zapínal asi tak pět. Pět si přehrával můj stream včerejší. To jsem moc rád. To mě těší. A každému děkuju. Tak, nedalo nám to ani na bednu, nějaký dřevo teda bude. Jo a... Ano, co zase? Zase ti to spadlo? Nespadlo mi to, já tě hledám. Vždyť jsem ve dřevo skladu, kde couráš jako? Došel... Jsem někde jinde. No. Jsem šel vyložit. Tak. Zavírej dveře. No jo, kozel nám utek, se despawnul, vyskočil oknem. Počkej, kde máš tu břízu? Bříza je nalevo. Udělej když tak ceduly, nebo já ji udělám potom. Tak, já budu počítat, kolik to udělá cíl. Dal jsem tam 11, to jsem zvědavej. A včerejší na ten jsem se taky trošku díval a pak jsem usnul, delfíne. Jo, pokud tam přidaj, jak jsem říkal, ty dua nebo něco takového, tak rozhodně. Zatím tam jenom single. A nebo je to až od vyššího ranku, nevím. Nahraje jenom stále ve vývoji. Tak 7, jo. Tady jsou 3. No je na čase. Tohle ty mědi nebude moc, to je vzácný kov podle mě. Uvidíš, kdy ti to vypeče. Teďka bychom mohli jít trošku na písek, ať doděláme to v tom hradu, co myslíš? A pak bychom si vrhnuli na ten kopec, já bych řekl, že zatím těžení nějaký dřevo, nějaký materiál je na stavbu. To taky, ale myslím proti sobě. Jo jasně no, jedničky no, to by nebylo špatné. Takže hlínu dáme sem, co nepotřebuješ vyházej. Jo, jinak tady je kobl dole. Už jsi zase někde, jo tamhle se. Jsem ve skladu. Tady jsem chtěl vypalovat dřevěný uhlí. Tak. Železo mám. Železo? Tak pojď sem, tady je rychlopec, hoď to sem. Tady do sudu. Semka? Nahoru, no.
Proti sobě mám rád takovýhle hry. Musím taky občas vyhrát. Ne, že by mě někdo měl nechávat. Tak, jseš vybalená s břízou? Jo, jo, no, Dobrý. tady ti dám. Okay. Jsem tě vyhodila železo a ty jsi utek. No tak mi nevyhazuj železo, hoď ho do pece. Do toho sudu. Jako pálený, to nemůžu dát do pece. Jo, já mám tady ještě surový. No, tady máš vypálený. Tak udělej lopatky. Nebo... Já mám jednu lopatku, to mi bude stačit, dobře. To dáme zatím sem. Tak. A... I když to nebude stačit do prčic, hej. 17 tyčky. Ty stůl je tady. Tyčky, tyčky. No a tady mám 62. To 62, ne, dobrý. Klidně jde do nějaký bedny tamhle u tebe. Tam jsou bordelámy, víš? Tak. Ty bys mohla jít na písek, mezi tím ho dát vypálit do nějaký... Počkej, kde je nějaký obyčejný matro? Tady je maso, tam ne. Jo, tady přepejkám kameny. Tak vedle tyhle blast furnace bys to mohla nacpat. Jo. Tam uhlí? Je. OK, tady do tyhle bys dala písek. Jo? Já půjdu mezi tím hruba ten kopec. Takže tady máš nějakou pískovnu. Hele, písku není moc, no. Tady máš nějakou lopatu. Pod tebou jsou dvě. Mám se tě zeptat na hru. Co si prej udělala s tou hrou? Asi myslí tu včerejší. No, odinstalovala jsem ji. A proč? A to jsem měla stek. Jo, takže kvůli nerfu. OK. Jako tak na... jsem mi zkoušela no. Streamovat, ono se mě to, jako stream mě to přerušil, tak jako. Vypadla ti aplikace na streamování. No, jasně. Hele, ukážu ti, kde můžeš vytěžit písek, protože tam to stejnak nebude důležitý. Pojď za mnou hezky. No, když mám tu lopatku, to je upravím cestu. A že si ji stáhnu, možná. Tak. Tady nejsou ještě dodělaný schody za tu dobu, já to prostě sám nedávám. Já jsem vám neukazoval minule, jsem tady v soukromí stavěl mostek. Nebo jsem vám ho ukázal. Jo, ty to... Delfín to prej ví, jen to chtěl vědět od tebe. Tak. Když on byl na streamu? No. Co mu to tam říkalo? Koukej. Tady je železa. Hi. Tak. Měl bys to viděl ty. No jo, no. Tak potřebujeme, hele. Tady můžeš vytěžit ten písek určitě. To je tady všude. Jo. To vůbec nevadí. A pak je tady další jakoby jezírko, nebo rybníček. Tam je taky trošku písku. Tak ten můžeš vytěžit taky. Delfine, on mě zná, takže jako on ví, jak to mám vždycky. Takže? Jo. Macek je vzteklina. Potřebuje to očkování proti vzteklině. Ale tady někde naházel hlínu, kterou jsem nechtěl. Já jsem vztekla. No, to je takový nerfak. Tady jsem ti udělal takový vodopád. To nevadí vůbec, stejně pak přijde upravit. Jsi to viděla v tom kreativu, zhruba jak by to mělo vypadat. Klidně to vytěž celý, pak tamhle vzadu. Když půjdeš, chceš hrát? Chceš mi pomoct s tím kopcem? Nazdar. Jo, jo.